bavit se s dětma, že je to taková náhrada za skutečnou výuku. Ona nechává děti, aby jí tykali. To se musí vyvážit. Jo, bejt na ně hodná, ale taky to chce přísnost. A tohle si slečna Jennifer, jak si neuvědomuje. Skupina Nova uvádí Mike a Molly. $80, protože se stvářil, že posloucháš svou dívku. Ale já si netvářím, ale vám všechno, co mi řekne, vím naprosto přesně, že dneska měla Molly ve škole k obědu lasagne a kakao. Běž kouřit. Nic nepřekoná chuť dobrýho Havana, fašovanýho přes naše lhostejný kanadský bratry na hranicích. Naštěstí pro nás přitom pálíme důkazy. Komouši jsou na tom špatně s teniskama a elektronikou. Nikdy se nekupuj kubánský iPhone nebo ty její...